Já jsem lakal ty poravany. Mám krásné dopoledne. Neříkám, že sváteční, ale my si děláme svátek svůj a první částí našeho způsobu prožívání tohoto dne je uctění památky maršála Václava Hradeckého, hraběte z Hradče. Jednoho z největších českých vojevůdců. Stojíme na místě, kde stál a doufáme, že bude stát pomník. Nedovolí-li to technické důvody, protože situace od doby zakrytí a posléze odstranění pomníku v letech 1918 až 1919 se tady dopravně změnila, tak nedovolí-li to tyto dopravní poměry, to přesné znovu postavení na tomto místě, jistě se najde na Malostranském náměstí jiné příhodné místo. To už není tak podstatné. Podstatné však je, aby se pomník vrátil na Malostranské náměstí. Já si dovolím přečíst text pana Jana Drnka, českého zemského hejtmana Koruny české a spisovatele, který podle mého názoru je nejvhodnějším a nejvýstižnějším příspěvkem k dnešnímu dni a k tomuto pietnímu aktu. Vážení přátelé, vážení kolem jdoucí. Na tomto místě byl v roce 1858 postaven bronzový ampírový pomník maršála Radeckého, vytvořený podle návrhu Kristiána Rubena, tehdejšího ředitele Pražské umělecké akademie. Pomník vytvořili bratři Maxové. V roce 1788 se natolik vyznamenal v bojích s Osmanskou říší, že byl jmenován jedním z pomocníků maršála Laudona. V roku 1813 jako náčelník generálního štábu všech spojenců 6. aliance naplánoval takzvanou bitvu národů u Lipska, rozhodující porážku Napoleona Bonaparta. Poté přesvědčil panovníky o nutnosti pochodovat až do Paříže a sesadit Napoleona z trůnu. V roku 1848
porazil podstatně početnější spojená vojska italských revolucionářů. My, členové a příznivci Koruny České, Monarchistické strany Čech, Moravy a Slezska, a my, členové klubu Vojenské historie, se tímto připojujeme k chválihodnému úsilí vrátit pomník, nebo alespoň jeho kopii, na místo, které mu přísluší. Zavrhovat pomníky a skrývat pomníky či zásluhy významných příslušníků našeho národa jen z pomíjivých politických důvodů považujeme za nemravné jednání a za národní sebepoškozování. Propagandistům nejrůznějších ideologií. Čest zůstává a věrnost věrností. Nech se návrat pomníku maršála Radeckého stane především symbolem našeho návratu k těmto hodnotám, protože ztráta takzvané správné ideologie nepoškozuje národ tolik, jako ztráta všeobecně platných morálních hodnot. Ztrátu právního a kulturního povědomí vždy předchází ztráta vědomí historické kontinuity. Relativizace dějin vždy vede k relativizování a rozmělňování mravních hodnot ke ztrátě kultury a civilizace. Zamlčování a zavrhování vlastních hrdinů a velikánů, stejně jako falšování dějin, je vždy znamením malosti, plebejskosti a podlézavosti. Skrývání čehokoliv nestačí k tomu, aby ono skryté nebylo vidět. Proto si památku maršála Radeckého vzpomínáme právě dnes, 28. října. Děkuji za pozornost. To je to, co říkám já. Pojďme si na do programu.